Takže ahoj lidi, já jsem Scott a jsem při mém dalším videu. Dneska to bude z Minecraft serveru. Tak, jak vidíte, tak jsem si našel jako nový to, protože na té hoře se mi to nelíbilo. Tak jsem začal, tak jsem šel prostě hledat dál. A našel jsem tady takovýhle hezký stromy. Jo. Takhle hezký z toho padá, hezký, to se ještě nedá jíst, ale našel jsem cestou ve shipwrecku tady někde, blízko to docela bylo, tady ten baťůšek od Iron Golema, takže to se mi líbí, protože mám takhle jako víc prostor, takže jsem si tam pár věcí takhle dal. A teď jsem tady objevil tuhle strukturu, tak mě napadlo, že ji zkusíme prozkoumat. Takže se konem, kudy se tam leze. A tudy. Tak doufám. Tady jsou čestky. Jsme potřebovali. To se hodí. Dalších belíky se vždycky hodí. A já když mám tady ten baťůžek, tak využiju baťůžek. Hezky. A dáme si tam věci, které zatím nepotřebujeme. Že takhle. Jo. Tak a já se kouknu ještě, co tady bylo. Tohle, to se nám taky hodí, to jsou obrázky, jo. Teď se koukneme dál. Jo, tady jsou tyhle lekníny, které vzít nemůžu. Tady vidím další bedny. Hezky. A další kbelíky, ale ty kbelíky se nám hodí docela. Tady to je jídlo, to si 100% vezmu. Tady to nevím, jestli budeme potřebovat, ale vezmeme si to, proč ne? Tohle taky nevím, co je. Tohle si nevezmu, tohle si vezmu. Tak. Koukneme se ještě výš. Truhla. Emerald. No, vidíme to. Určitě tohle si vezmeme. A tady v baťušku myslím, že máme emerald. Máme. Teď asi taky ještě odložíme pár věcí. Takhle bych to udělal, no. Tak, i pak už se mohli opít tady to jídlo, máme to. A tady je ještě truhla. Tak to si rovnou vyměním. Máme sedlo, prut a ryby, to vypadá jako opečené ryby. Nejsem si jistý, ale tohle si vezmu taky. A tohle si vezmeme taky. Já se využiju baťůžek, ten baťůžek je mega dobrý. A tam dáme určitě belíky. Ale pak se nastavím, protože máme přece ty, co tomu říká. Když budeme mít pryč belíky s vodou, když je dáme pryč, tak je můžeme nastakovat. Takže se ještě koukneme nahoru, protože vidím, že to jde ještě nahoru. A tady už je takhle hezký glum. A to jde vzít nebo ne? Jo, jde, hezky. Tak máme i tohle, vynikající. Takže tohle bylo docela dobrý. To měli takhle hezky truhly. A já teda jdu dál prozkoumávat. Tam je nějaká hezká vesnice, vidíte ji? Ásek, dobrý. Tak já jdu tam do té vesnice, to vypadá strašně hezky. Aha. Tak to nevypadá jako vesnice. Skounu na mapu. No. Vypadá hustě, tam by mohlo být něco hustýho. To vypadá jako na nějaká vylepšená vesnice, no. Ale už mám docela jako hodně věcí. Potřebuju si co? To vypadá hezky. Jo, a já armor už mám. Hezky 2 emeraldy. Hezky. Takže já si, že to hezky prozkoumali. A teď můžeme jít dál. Tamhle vidím tam jsou nějaký jiný kaktusy, tak na ně se jdeme kouknout.
Tak já jsem u té džungle. A ty kaktusy konečně vypadají jako kaktusy. A oni... Jo, jsou to normální kaktusy a to ubližuje tohle. Ale to si můžeme vzít, tak to si vezmem. Ale místo čeho? Místo šípu, ten když tak si vyrobíme. A ubližuje mi to, když na to stoupnu. Jasně. Hezky. To vypadá hezky. Oh, co to tamhle je? Vidíte to taky? Tak já se k tomu dostanu a pak se vám ozvu. Ty krásno, jsem, že to je bug. Že to mělo být ve zdi, že to nemělo být takhle vystouplý. To bude asi bug, ale to nevadí, ale vypadá to hustě. Tak to půjdeme prozkoumat. Co v tom budou za looty. Ale asi tady v tom bych se prozatím zabydlel. Prozatím, neříkám, že se tam zabydlíme, ale prozatím, ať máme nějaký spawn. A tamhle jsem taky teď něco viděl. Tamhle vlevo. Tam je nějaká věžička. Tady vesnice přímo u tohohle obřího monumentu. Takže já mám nápad. Já prozkoumám tamhle tu malou věžičku. A tady ten. A tady to obří. Tady tu obří věc. Když se k ní dostanu teda. A tady tu monumentální stavbu, pyramidu. Byl přesný. Tak prozkoumáme příště, protože to vypadá mega hustě. No, ty kráso. To je hustárna, takže jenom prozkoumat tamhle tu pyramidu. A tamhle vedle ní taková malinká pyramida, to vypadá hustě. Takže já prozkoumám, půjdu takhle sem dolů. Prozkoumám tamhle tu věžičku. Nebo spíš tu pyramidu, to bude lepší. A věžičku s tou pyramidou si necháme na příští video. To je nějaký zvíře. To je želva. Hustě, koukejte, to je želva. A ona se mi schovala, když jsem to... To je hustý. A můžu na ní skočit? Ne. A pokud když se budem, tak se ukáže. A když k ní přijdu, tak se schová. Hustě. Tak já se tady u pyramidy. Jdeme tam. Ty nejčíka si 100% vezmu z toho. Aha. Sakra, to jsem nevěděl. Já jsem nevěděl, že ty bedny jsou na to. Na redstone. To jsem si měl představit. Dobrý. Musím zvládnout. Oh yes. Yes. Mám baťušek, to je dobrý.
Lodičku mám. Co tady je takový důležitý? Vypadá to, že nic, takže dobrý, mám věci. Yes, to jsem rád. Tak. A teď se dostat na... Tady je něco tajného, to ani nevím. Vynikající. Tajný poklad. Tak tajný poklad, no to není tajný poklad. A tamhle tu pyramidu, kterou za mnou vidíte, plus tamhle tu věž, si prozkoumáme zítra. A já se teda s váma loučím a zatím ahoj.